Takže čau, vítejte u nového videa. Nahlas. Takže čau, vítejte u nového videa s Rotlíkem. Čau, je to na Albon naše kanály, já to mám sice živě, ale on ne, ale to je jedno. Bohužel, určitě všichni vidíte tu laborku. Vevlout! Chřípně hovado zaselený. Hej, počkej. No to je, dneska jsme si provádali. Hej, tady není ta laborka, je tady laborka. To nevadí, pokud vám vadí, že to není nějak speciální, no. Tentokrát to přidává ten add-on do Minecraftu. Mami, nebo nějaký krabice. To jsou ty. Velbloudi, no. Hej, mazej zombíku dozadu! Mazej! Pojď sem! Pojď sem! Hajzle! Pojď sem! Ne, nikam nejdeš, hej! Hajzle! Už jdu za tebou. Kde jsi? Hej, jak se jmenuješ? Fearboy, pojď sem! Kde jsi? Já tě nemůžu najít. A tady seš. Hej, ne. Násilník! Hej, já myslím, že budeme mít co dělat užitečno, že tady zase provedem něčím. A dneska tady teda představíme... Porno anální lízání. Velbloud! Pane bože, tak se z toho nemusíš hned posrat. Musím. No nemusíš, kde je ta věc, jak na to můžu sedět, sedlo, jo, to potřebujeme. Asi tohle neuděláme, vezmu. Dejte mi to sedlo. Hej, mě to odpojilo. Ježiši, a co já za to můžu? Jo. Ne, nemůžu. Můžeš. No, si tam menší záhady. Pár raket. Hodně raket jsem tam. Můžu si na tebe sednout, ty malý čuráčku? Tak asi ukončíme to, já chci taky jít tam. Hej, odpoj se a pak se znova připoj. Z toho vejblouda vypadlo prasečí maso. Tak je to prase. Jo. Co bys čekal? Proč na mě nemůžu sednout? Ne, nechci se odpojit! Odpoj se, já se připojím. Ježiši, odpoj se, ti říkám. No proč mě to vyhodilo? Ježiši, dámy a pánové, omlouváme se za zdržování, ale Rotlík se tady jaksi... ...se inteligentní. Už se můžu připojit. Už jsem se odpojil? Připoj se. Cik, cak. Ty vole, ty máš asi velký cecky, nespívej ten kancer! Proč? Hodím po tobě... Au, víš, jak to bolí? Flakni se taky. Jsou pornoherečky, fuj. Tak co, Anále, už jsi připojený? Tady máte jeho identici. Identifikace. Proč to říkám? Identifikace. Hajdom Black. Hajdom tydlidon. Velbloud, ještě jsem si to s tebou nevyřídil. Cípni. Cípni, velblouda! No, hodnej. Ještě jsi neumřel, jo? Jo, taky vám chci ukázat, kterou určitě vy ještě nevíte. Bum. Hacha. Jo, tohle jsem jim ukazoval na mém kanálu. Anální otvory. Teď to viděli na mém kanále určitě. Možná se to někdo neviděli, možná jo, ale který o tom ještě nevědějí, tak vám to... Tak jsou divný, protože se nekoukají na můj kanál. Boj, co to koně je? Co? Nestřelej tady s tím granátem, jako jedno uchý. Hej, stoupni si, hele, třeba, hele, koukej. Ale mě Rotlíku někam, kde to nebude hnusný, jsem třeba. Hele, ale mě to předtím vyhodil úplně do vzduchu. Kde jsi? Tady! Jo, tak třeba zkusíme to tady, ano. Tady máme naše pokusy. Jak to nefunguje? Už to funguje. Ale už to dělat nebudeme víc. Tak jo, budeme to. Protože je to hnusný. Já vím. A kdyby, jestli to, na tohle, zase spadnu, jo, to opravíme za hodně dlouho.
jdeme to spravit. Počkejte, stopnu to natáčení. Já. Jsem to trochu rozbil. Jejda. Tak můžete ještě s kamčem něco dodělat? No tak dobře. Tak čau. No. Jdeme trochu dál. Tak čau. Čau z live streamu. Řekněte pápa. Takže bohužel, co to? Já vám to tady ještě udělám, můžeme si to znovu ukázat. Ukážeme si ty nový věci. Jsem bombardér. Podívejte se, rotlíku, pojď ke mně. A ukaž to divákům, protože mě se přerušilo natáčení, takže. Když sem dáme černou ovci k Evokerovi. Kde jsi? Tak potomhle. Stopy, jo. Jak se dostaneme domů? Jsem zapomněla cestu. Tady. Tam tudy. Ne, tam tudy, ty kretine! Tam tudy! Asi ne. Dolů. Něco zničí třeba. Tak jo. Ale ne takhle rukou! Jo. Na ničím. No to stačí, pane bože. Já myslím, aby se ti to dogenerovalo a hledej. Tady nějaký imbecil lítá, vole, někde jak tady v prdeli. Jejda. Tady, dámy a pánové, kde jste? Tady, kurva, před tebou, za tebou, před cigánem velikým, tak. Tam na té straně. Ty vole, kde jsi, kurva? Nevím, tady, to... kurva, tady! Tady, kurva! Tady je jenom nějaký zombík, ale. No to jsem já. Můžete vidět, jak když dáme červenou ovci a Evokera k sobě, když přeměníme modrou ovci na modrou ovci, tak... Tak co se stane? Rotlíka to odpojí. Jak to? Vidíte? Tohle se stane, když je k vám připojený rotlík pětíčko, když dáte Evokera a červenou ovci k sobě. Odpoj se! A potom, když k sobě dáte... Když tu ovci přeměníte na modrou, tak to odpojí rotlíka. Tohle se přesně stane. To je to nejlepší na světě, co jste kdy slyšeli. Musíte to uznat. Ten pokus jsme asi neměli dělat. Co? Ten pokus jsme neměli dělat. Jejda. No a co jejda, že ti to utrhnulo péro, to je pěkný. Jestli se na mě připojíš, tak seš divnej. Uj. Ano, to máš pravdu, jsem divnej. No ty jsi furt divnej v podstatě. A velmi divnej. No. Spinner! No, polož to pít. Vidíte se, na Matiu. Originální spinner. Jo, ale já nemám zaplou webku. To je problém, nemám zaplou webku. To je tvůj problém. Ne, to je tvůj problém, ty to ukazuješ divákům, když já nemám zaplou webku. Napište do komentářů, nebo teď do chatu, že to je jeho vina. Ne, je to tvoje vina, že nemáš zaplou webku. Ne, tvoje vina, to je tvoje všechno vina, kdybys nebyl tak divnej. Jestli se připojíš. Všichni na shledanou, máte vatitecky. A jste divný. Takže... Jako on. Seš divnej. To jsi mě řekl nějak pozdě. A-a.
jsem to řekl brzo náhodou. A to jsou laky. Co to, kde tady je? Identice. Jo, když tak mazej do žaláře, kde seš? Mazej do žaláře! Vypadni! Asi jo. Ty seš blbej! Vypadně! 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 Rovnou, když uvidím. Asi jo. Kde se? Tak se kouneme. Co se stane? Nech to! Co se stane, když dáme modrou ovci k Evokerovi? Nech jo! Vypadni. Tak. Tohle se přemění na červenou. Hej. Říkám modrou! Máš jí modrou! Obarvit! Zabiju tě. Chytat ryby. Zabiju tě. Co se stane, když sem dáme tohle smrtitel? Nic! Teď tě zabijem. Chcete vědět, co se stane, když uděláme bojstvo? Když uděláme... Mělo by to jít. Možná to. Já to nechci říkat, ale mohlo by to jít. Tak ne, nemáme takovýhle panáčka. Ale víte? Teď já něco budeme zkoušet, jo. Určitě to nepůjde. A vezmeme ty dvě dýně třeba. Z tohle to půjde lépe. Tak ne. Když sem dám tohle a toto, takže cvítěl, tak je silnější a má víc životu. Neptejte se mě, jak jsem to zjistil. Nebo naopak. A rozhodně je silnější, když dá nějak kupa, tak je slabší. Dělej za... Aha. Takhle. Hmm.
zabít. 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 Tohle by už mohl dát. Tak. Teď se dojím. Ty ho dáš. Ty ho dejte na honěra. Stejně Iron Gun zabijete na kolik ran. Počkej, jak je zabit. Jdeme dál. A Creeper se sláží, víte z čeho. Tohle máme hlava plíšivce. Creeper je vlastně plíšivec. Tohle je Creeper. Real. Zapalovač. Vlastně Creeper bouchá míň. Než to. To má 1, 2, 3, 4. Počkejte. 3 bloky do hloubky. Normální creeper by měl pouchat takto. A měříme to odtud. 1, 2, 3, 4. 4. Takže Creeper je slabší než 2 TNT. To určitě více. A TNT bouchla jenom... To bouchá prostě úplně 3 jako Creeper. Takže Creeper nevypadá takto z... Ale jenom takto. Sice tohle je větší mnohem, ale bouchá to mnohem víc. Jako třeba Iron Golem. Ten vypadá takto. Například. Před chvilkou jste mohli vidět hodně velkou raketu, až do vzduchu u Fireball. To je malinký. Než ty jeho bombičky. To bychom museli udělat toto. Jdeme třeba sem. Mně se taky nelíbí, jak ničíme teda to. Tohle dojem, že se zničí okolí. Hlavně i moje pevnost. Ale není normální TNTčko. Když dáte lomeno, třeba stone lomeno s
to nevím, co je blok, set block. Co k set block? Třeba dáme tohle. Snad. Lomeno s n t e t l o c k set block set daj jenu. Já bych to tedy už ukončil, natáčíme přece jenom slovo a čau!